Vítejte na utajované základně. Viděli jsme kdysi, jak počítač Enterprise nahrává z kazety. Bylo by asi na čase podívat se, jak zachází s diskem. Operační systém Enterprise, XDOS, používá diskety formátované FAT12, to znamená stejně jako tehdejší IBM PC. Po zapnutí se počítač pokouší bootovat. Pokud nenajde bootovací soubor, skočí do BASICu nebo tam, kam mu to dovoluje právě vložená cartridge. Můžeme si vypsat standardně obsah disket. A můžeme skočit do příkazového řádku DOSu, který se nám otevře v samostatném okně. V BASICu se nahrávají hry normálně jako z magnetofonu, jenom uvedeme, z které mechaniky. Zde na disketě vidíme ESDOS SYS. Ono totiž, kromě XDOSu, který syntaxemi trochu připomíná MS-DOS nebo MSX-DOS, jde na Enterprise nabootovat i CPM, která ale nepoužívá souborový systém CPM, ale pokračuje dál s těmi FAT12 formatovanými disketami, tak jak je používá XDOS. A to je právě ESDOS, tato upravená CPM. Nastartuje se normálně příkazem ESDOS a zkusí na disketě najít soubor, který zavede a nabootuje tuto upravenou CPM. A jsme tam. CPM nám normálně vypsala obsah MS-DOSové diskety, ale jdou v ní spouštět normální CPM-kovské programy. Mezi takové CPM programy, které byly speciálně na Enterprise převedeny, patří WordStar, DBase, Turbo Pascal od Borlandu. Můžeme hned vyzkoušet příkaz Type. Který funguje tak, jak je v CPM zvykem. Toto je výstup dalšího CPM-kovského příkazu. A můžeme ji zkusit spuštění programu, který je uložený na disketě. Pokud pracujeme v XDOSu, můžeme použít následující příkazy, které v podstatě známe z MS-DOSu. Můžeme dokonce spouštět takovéhle vícedílné hry, výzva Stop the Tape ztratila svůj význam.
Jestli se škoda na 256 barevném počítači koukat na hru v 16 nebo 8 barvách. Ale takový už prostě je Enterprise.